Ahoj, you are listening to with Ahoj, jak to jde? Jak se máš? Jaký byl tvůj týden? Jakou kávu si dnes měl k snídani? Určitě vidíš, že pro tebe má dneska další super epizodu. Budu se ptát jak a jaký. A taky hned odpovídat. Tak co, jsi ready? Jdeme na to. Jak se dnes cítíš? Cítíš se skvěle? Cítíš se unaveně? Cítíš se špatně? Cítíš se normálně? Jaký byl tvůj včerejší den? Byl skvělý? Nebo byl špatný? Nebo byl úplně normální? Můj včerejší den byl fakt hezký. Hmm, řekni mi, jak mluví tvůj kolega v práci? Mluví hlasitě nebo tiše? Mluví hodně nebo málo? Mluví česky? Mluví dobře anglicky? Umí mluvit taky francouzsky nebo arabsky? Další otázka. Jaké je tvoje klasické ráno? Je pomalé? Je plné stresu? Moje ráno je většinou dlouhé a plné různých aktivit. Když ráno vstávám, můj budík je velice příjemný. Není ani hlasitý, ani tichý. Mám budík na telefonu a proto si můžu vybrat, jakou písničku chci. A jakou písničku máš na budíku ty? Máš taky příjemnou písničku? Máš pomalou nebo rychlou písničku? A jaké máš vlasy? Máš krátké nebo dlouhé vlasy? Máš blonděté nebo černé vlasy? Já mám dlouhé blonděté vlasy. Jsem blondýnka. Jaké vlasy má můj partner? On má krátké blondiáté vlasy. On je tedy blondiák. No a další otázka: Máš bratra? Jakého bratra máš? Máš blondiátého nebo černovlasého bratra? Máš mladšího nebo staršího bratra? Máš krásného nebo ošklivého bratra? Já mám krásného, sympatického a moc chytrého bratra. Teď trochu o práci. Jak dlouho už pracuješ v té firmě? Pracuješ tam krátce nebo už dlouho? Pracuješ tam chvíli nebo už několik let? A jak dlouho ti trvá cesta do práce? Cesta trvá dlouho, nebo jenom chvíli? A nebo jinak, jaká je tvoje cesta do práce? Je dlouhá nebo krátká? Je příjemná nebo nepříjemná? Když jedeš do práce autem a na semaforu na křižovatce svítí červená, tedy červená barva, Nesmíš jet, musíš čekat. Když naopak svítí zelená, můžeš jet. Jaká barva svítí na semaforu? Obecně jsou to tři barvy: červená, potom oranžová a nakonec zelená. V autě mám různé kontrolky. A někdy některé kontrolky svítí červeně, a to znamená problém. Třeba, když kontrolka autobaterie svítí červeně, to znamená, že alternátor nefunguje správně. Auto má problém s dobíjením a je potřeba jet do servisu. A poslední téma počasí. Nevíš, jak bude o víkendu? O víkendu si myslím bude krásně. Bude určitě slunečno a taky bude teplo. Doufám. Doufám, že nebude zataženo a chladno. Fuj. Nemám ráda chladné počasí. Jaké počasí máš a nemáš rád ty? Máš rád teplé nebo chladné počasí? A jaké je tvoje oblíbené roční období? Jaro, léto, podzim nebo zima? Moje oblíbené roční období je jaro. Naštěstí brzy bude jaro. Už za dva týdny. Jupi! Ok, guys, I hope that you enjoyed today's um, grammar episode. If you did, please Listen to it again, share it, comment it, um, and most importantly, enjoy learning Czech. Because the reason why I'm doing, am creating those podcasts is that i like you to be enjoying the learning, the process of learning this beautiful language. And if you like new words, if you like to. Discover a sort of logic in the Czech language. Be sure to check the YouTube um, of sloce where I have started a new project called "Logic in the Czech Language" (logika v češtině), where you can discover those little links between the words, uh, so that you understand words easily next time when they when you see them, even though you don't know them yet and don't forget to check the slowcheck.com website where you can now download a little gift that i have created for you it's a gift a pdf gift 7 tips how to simplify your check so in this document uh, you can discover you can read uh, about what czech people really say how we pronounce the words and how you can pronounce them as well so that you sound like a native speaker. Okay, so that's it for today. Have a great day. Mnie se hezky. Uč se česky. Uslyšíme se příští pátek. Tak ciao. You can find more podcasts for different levels on Slow Check's website, Facebook page and YouTube channel. This is slowcheck.com.